Televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus, produkce Martin Kot a Marcela Bártová, dialogy Anna Fialková, režie Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Honor Axel má 9letou nemanželskou dceru. Bože můj, mami. Věřila. To byla velká chyba. No, uklidněte se, paní Peride. Zvýší se vám tlak. Nemůžu, Firdevs, nemůžu. Nebere to. Takhle si dělají kariéru. Tváří se jako přátelé a pak člověka zneužijí. To je strašné. Vypnula si mobil. Najdi mi telefon. Dobře. Do těch novin. Dobře, madam. Volá pan Onur. Neber to. Ale řekni mu, že spím. Vymysli si něco. Dobře, dobře. Haló, pane Onure. Dej mi mámu, Firdevs. No, maminka teď nemůže, pane Onure. Firdevs, dej mi i hned mámu. Pane Onure, opravdu. Řeknu jí, ať vám zavolá později, ano? Ať nevolá, jedu k ní. Tak co? Jede za vámi. Paní Peride! Paní Peride! Paní Peride! Doufám, že když už jsem vás sem takhle ráno zavolala, že mě potěšíte. Bohužel vás nepotěším, paní Šehrezádo. Materiály mám od spolehlivého informátora. To je kopie policejního spisu. Tomu nevěřím. Můžete nám donést ještě dva čaje, prosím? Jaká je omeleta? Chutná ti? Mhm. Je moc dobrá. Ale nevyrovná se to snídani v Baku. Byl jsem tam jednou dávno na snídani. Jedl jsem tam skvělý džem. Nevyrovná se mu žádný. U nás se dělají výborné džemy. Chybí ti Baku? Mhm. Každému člověku asi chybí domovina. Taky mi chybím. Mihriban, něco ti řeknu. Pojedeme do Baku jako turisté. A proč? Co pak do rodné země lidi jezdí jako turisté? Co je na tom?
Budeme si dělat, co se nám zachce. Půjdeme, kam budeme chtít. Užijem si to, jako bychom tam byli poprvé. Co pak to je? Malý dáreček. Kdykoliv se na něj podíváš, vzpomeneš si, jak tě miluju. Haldune. Já tě moc miluju, Mihriban. Zasloužíš si jen to nejlepší. Moc ti děkuji. Haldun Kara není žádné nevinátko, Šehrezádo. Podvody, nevyplacené šeky, padělání podpisů i dokumentů, falešné účty, cokoliv vás jenom napadne. Jak jen může takový chlap bez problémů fungovat? Vždy našel nějaké řešení. Možná ho někdo ochraňuje. I když zase tak svobodný není. Naposled dostal zákaz vycestovat za hranice. Jak to, že je tedy na svobodě? Na kauci. Prověřil jsem firmu, která mu ji zaplatila. A ani ta není čistá. Jak tohle jen řeknu Mihriban, pane Memeo? Takoví lidé jsou pro okolí velkým problémem. Paní Mihriban by se ho měla co nejrychleji zbavit. Mami? Paní Peride odešla, pane! Mami! Říkám, že paní Peride odešla! Kam odešla? Nevím! Ale říkala něco o tom, že to byla past ze strany novinářky. Asi šla hledat. Nebere mi mobil. Cítila se moc špatně. Ta novinářka je dobrou známou paní Peride a přitom jí udělala něco takového. Past, Firdevs? Máma mě píchla nožem dozad. Co to říkáte, pane Onur? Nemyslela to špatně. Píšou o nemanželském dítěti Onura Axala. Jak se budou chovat k Nilufer, pane... její kamarádi? Já vás prosím, pane Onure. Pane Onur, tak bože! Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Chci mluvit s Denis Keskin, i hned. Paní Denis tu není, je v zahraničí. Já vím, že mi lžete, chci mluvit s Denis Keskin. Proč bych lhala, madam, paní Denis tu opravdu není. Tak chci mluvit s vedoucím vydání, ať se mi z toho zodpovídá. Moment, madam, teď je na poradě, ale hned jak... Ujděte. Počkejte, prosím, tam nemůžete. Paní, stůjte. Tady jsi, Denis. Ty jsi moje přítelkyně. Tohle je tvé přátelství. Jak se mi to mohla udělat? Nerozumím. Co ty jsi za člověka? Peride, prosím, uklidni se. Nic jsem ti neudělala. Mám se uklidnit? Vážně? Ty jsi ale podlá novinářka, Denis, změnila ses. Já jsem se ti svěřila se svými problémy a ty jsi z toho udělala senzaci. To jsem si o tobě nemyslela. Co mi na to řekneš? Peride, pojď do mé kanceláře. Ne, s tebou se už nemám o čem bavit. To je nedorozumění, vyřešíme to. Ne, pane. To mám za to, že jsem důvěřovala vaší novinářce. Nejde o žádné nedorozumění. Ale vaše noviny za to těžce zaplatí. Peride, já mám nahrávku. Tajně jsi nahrávala? Ty jsi zneužila mou slabou chvilku, zmije. Tomuhle se říká novinařina. To jsou ty vaše věhlasné novinářské principy. Paní Peride, pokud jsme tak respektované rodině, jako je ta vaše, ublížili... Už je pozdě. Měli jste na to myslet dřív, než jste to vytiskli. Tímhle to tedy nekončí. Pěkně mi za to všichni zaplatíte. Ale... Máma, Kereme. Chápeš to? Udělala mi to máma. Je tu asi něco, co nevíme. Proč by něco takového dělala? Já jsem přece Nilufer neodmítl. Přijal jsem ji. Zlobí se na mě a chce se mi pomstit. Onure, to přeháníš. Tak co mám dělat? Mám ji zavřít do blázince? I kdyby se tvoje máma naštvala, určitě by nechtěla, aby jméno Axalu vláčeli tiskem. Co je pak tohle? Jak se očistím? Nemusíš se očišťovat, Onure. Uklidni se. Důležité je, co uděláš. Neber si to tak. Neberu si to tak, Kereme. Ale co Nilufer?
Dobrý den. I tobě. Nejdu pozdě, Šehrezádo? Ne. Posaď se. Co jste dělali? Jaké to bylo? Moc krásný. Hele, co mi koupil Haldun? Moc pěkné. Řekl mi, že pojedeme do Baku. Jako turisté. Skutečně? Jak chce jet pan Haldun do zahraničí? Nerozumím. Drahá, jsme jako sestry, viď? Mhm. Víš, že nechci, abys byla smutná. Šehrezádo, co se stalo? Když se Haldun ztratil, Onur zadal advokátovi prošetřit situaci. Dneska tu byl pan Memeo. A? A nemám dobré zprávy, Mihriban. O co jde? Radši to nebudu natahovat, ano? Musím ti to říct. Tvůj Haldun není čestný muž, Mihriban. Jeho trestní rejstřík. Je dost plný. Onur Axel hned ráno vyletěl z budovy. Měla si tu čet vidět, jaké plameny mu šlehaly z očí. Jo, obrovské. A jak to, že to vyšlo v novinách? Prozradila to jeho máma. To ona je ten zdroj. Chtěla bych teď vidět, jak je na tom královna Šehrezáda. Takové zprávy ničí manželství. Tak to si nemyslím. Ale malá krize neškodí. A navíc to napsali tak, že mu sejmuli to jeho charisma. Co na to zaměstnanci? Nevím. Já s nima nemluvila. A co je mi vůbec do toho? Mě teď především zajímá, co na to oni dva. Tak si přilož ke stěně hrnek, ne? Ty jsi vážně trhlá. Klidně, když bude potřeba. Musím končit, kdyby někdo přišel. Tak čau. Čau. Jsi v pořádku. Jsem, ano, neboj se. Srdce mi i tak vychladlo. Dobře, že to vím od tebe. Ahoj všichni. Ahoj. Tak jdeme? Ty jdi, Šehrezádo. Ale... Jen jdi. Jsem v pořádku. Neboj se. Pojď i ty, Mihriban. Ne, Šehrezádo. Já tady zůstanu. Kdyby něco, tak mi zavoláš, jo? Mm-hmm. Dobře. Vezmu si kabelku. Dobře. Tak jak je? Jde to. Tak já odcházím. Mějte se. Hezký den. Ahoj, holky. Hezký den. Nevypila jste čaj? Je studený? Ne, ne. Co se to s vámi děje? Nic se neděje.
Nadide, nezapomínejte, že za ty roky už vás dobře znám. Řekněte mi to. Doma je dusno. Všechno na mě jaksi dolehlo, víte? Když vám je tak špatně, tak proč tady sedíme? Pojďme se projít. Co vaše práce, pane Burhane? Myslíte si, že mě zajímá práce paní Nadide? Kam byste chtěla jít? Já nevím. Tak můžeme jít na pobřeží. Pak si někam sedneme a dobře se spolu najíme. Nemáme snad právo na trochu toho času pro sebe? Tak pojďte. Pani Dare? Ano, pane. Já odcházím, dnes už nepřijdu. Máš na starosti obchod. Jak si přejete, pane? Pojďte, paní Nadide. Tohle se k vám hodí. Má dobrý střih, že jo? Je za dobrou cenu. Teď vyzkoušíme dva vzorky a pak na nich budeme pracovat. Mm-hmm. Budu ráda, když mi řeknete svou představu. Podívej, tohle to je přesně pro malou holku. Je to stylové. Mm-hmm. Ano, krásné. Tak co, Nilufer, jsi oblečená? Jak vypadám? Můžeš jít blíž? Drahá. Pojď, Nilufer, jsi tak krásná, že nevím, co mám říct. Sluší mi? Jestli ti sluší, jsi jako z pohádky. Sukni uděláme trochu jednodušší. Jestli souhlasíte, přidám sem pár třpitivých kamínků. Chtěla bys, Nilufer? Nevím, a ty? Vybereme si model a rozhodneme se. Dobře. Mami? Pojď. Ty jsi ale fešák. Moje láska vyrostla a nosí smoking fešáku. Jsi moc krásná, Liliputko. Líbím se ti? Ano. Miláčku? Kde jsi, drahá? Jsem s Benu a dětmi na zkoušce šatů. Onore, musíš je vidět, vypadají tak rozkošně. Fajn, těším se. Lásko, stalo se něco? Ty jsi nečetla dnešní noviny? Ne, to jsem nestihla, co se stalo? Je tam rozhovor s mámou, celá strana. S tvojí mámou? A proč? Aby vypustila jed, který má v sobě. Onure, ničemu nerozumím. Co tam řekla? Z čeho jsi tak podrážděný? Máma. Šehrezádo, máma jim všechno vyklopila. O tom, jak jsem chodil s Nil, jak jsme se rozešli, jak se objevila Nilufer. Všechny tvé reakce. Prostě všechno, co tě jen napadne, a to vyšlo v novinách. Co? Co to říkáš? Na vaše zdraví, Nadide. A na vaše. No, bože, tohle je život. Doma se v poslední době nedá ani nadechnout. Já vím. Problémy nekončí. Někdy si holt potřebujeme takhle vydechnout. Kdo ví, kolik let tu ještě budeme. Užijme si trochu života. No tak, usmějte se trochu. Nadide, vymluvte se. Prošli jsme dneska spolu téměř celý Istanbul. Jindy byste se touhle dobou už dávno smála. Ale dneska pořád přemýšlíte. Ali Kemal zařídil pro Fizun dům v Istanbulu. A? Co je na tom? Jak co je na tom? Vždyť se rozvedli, pane Burhane. Co bude dělat sama ženská v Istanbulu? Ať se vrátí do Kajsery za svou matkou. Nebuďte taková. Má tu dcery. Byli smutné, že jejich maminka je tak daleko.
Teď můžou být spolu. Výborně, Ali Kemale. Poprvé v životě náš syn udělal správnou věc. Správnou věc? Ali Kemal je přece ženatý s Ahu. Zatímco ona sedí doma, on si chodí za bývalou manželkou. Vždyť s ní má malé dítě, toho nemůže vydávat? Já vám teď nerozumím. Nesouhlasím. Všechno má svůj význam. Když už se jednou rozhodli, že se rozvedou, jejich životní cesty se rozešly. Já s jejich chováním vůbec nesouhlasím, víte? Proč jste vlastně na Fizum tak naštvaná? Jasně, jo. Byla dost mrzutá, nervózní, ale především za to může náš syn. Která žena by chtěla, aby její muž měl jinou ženu? A Fizun se jen trochu rozlobila. Přestaňte Fizun bránit. Co to říkáte? Kdybyste se k té Fizun tak nechovala, nic z tohohle by se nestalo. Pane Buráne. Je to tak. Když jsem navrhoval, ať to urovnají, byste se na mě naštvala. Jako byste si přála, aby jejich manželství vážně skončilo. Proč jste tak trvala na tom, aby se rozešli? Fizun snad něco provedla? Dobře, pane Burhane, dobře. Jsem prostě vinna nezodpovědností našeho syna. A víc už se mě neptejte, proč jsem smutná. Nemyslel jsem to zlé. Kde jsou džusy? Nejsou v tašce? Ne, asi jsme je zapomněli v obchodě. Tady jsou. V tašce. O, bravo, takhle krásně bych to teda nenaskládala. Mám hlad. Co budeme večeřet? Ty nepůjdeš domů? Nechce se mi tam. Ty mi snad nechceš dát najíst? Jistě, že chci. Na co máš chuť? Od tebe s tím úplně všechno, Fizu. Dělávala jsi skvělou polívku u vás tu. Proč tě napadla právě polívka? Já nevím. Mám na ní chuť. Tvoje máma ji taky umí. Ta je na polívky odborník. Dobře, uvaříme ji. Uklidíš to? Kdy už budeme jíst? Na paní Nadide nemáme čekat. Najedli se už s děvčaty. My nic nemáme. Máme plněnou dýmu. Aha. Mám ti ořát? Víš, co bych si dal, Ajše? To skvělé lečo s hodně cibulí. Udělám ti ho, Gany, stačí říct. Fakt mi ho uděláš? Jsi skvělá. Z pěti vajíček. Radši z šesti. Není to moc, Gany. Dáme si společně dvě vajíčka pro každýho. No tak. Co se děje? Proč tu počítáte vajíčka? Děláme lečo. Je to, co je navařeno, nemají čas. Vždyť je to jen lečo, sakra. Ticho. Tebe se nikdo neptal. Ty mlč. O co jde? Co znamená tenhle zbytečný teror? Hele, nejsi na otcově farmě. Nemůžeš si tu dělat, co chceš. Polipsy. Jsem paní tohohle domu, jasný? Jsem Ali Kemalova manželka. Uděláte to, co řeknu. Jsem paní tohohle domu, jasný? Uděláte to, co řeknu. Ach, bože. Chybíš mi, Fizun. Ali Kemale. Rozvedli jsme se. Jasně, jsi otcem mých dětí. Kdykoliv můžeš přijít za svou dcerou. Máš tu vždycky dveře otevřené, ale nic víc, jasný? Jsi přece ženatý s jinou ženou. Byla to chyba, Fizun. To já nevím, ale máš ženu, která na tebe čeká doma.
Strašně toho lituju, Fizun, věříš mi? Podvedla mě, chytla mě do pasti, byl jsem na dně, ona toho využila. Celý můj život byl jenom samý omyl. Rozhodl jsem se, s Ahu se co nejdřív rozvedu. Co? Chci, abychom byli zase rodina. Chci tě znovu získat. Co to říkáš, nemluv tak. Myslím to vážně. Řekl jsem to i mámě. Posaďte se. Jen jeste, Gany. Tohle miluju. Fakt vynikající. Pozor, horký. To pálí. Spálil jsem se. Nádhera. Mluvila jsem zbytečně. Nepřeháněj to, Ahu. To je krása. To snad ne. Ty seš ale drzej. Roztahuješ se tu jak pán. O co ti jako jde? Kdybys měl aspoň trochu hrdosti, dávno bys odsud odešel. Ahu! Ale to nemáš. Kde pak? Ani ty, ani tvoje sestra nemáte hrdost. Nevyhodili snad odsud tvou sestru? Jak si dovoluješ tu zůstávat? Je ti tady dobře. O všechno to máš postaráno. Kašli na ní a dojez to. Gany! Konečně. Takže má nějakou hrdost. Vy jste fakt neskutečná potvora. Dej si pozor na jazyk. Gany, to budeš poslouchat tu mrchu? Má pravdu, Ajše. Nemám v tomhle domě co dělat. To není pravda. Gany. Mějte se. Gany, nechoď. Ajše. Zbláznila se. Jak mi jen tohle mohla udělat? Já to nechápu. Mluvil jsi s ní už? Ne, protože odešla. Prý do redakce, tam udělá další ostudu. Neudrží se. Dobře. To nezvládne. Dobře. Onure, ta žena ji očividně podvedla. Nevyčítej jí to, prosím. Může se syn vzdát matky, až se mě dohnala. Nemluv tak. Radši si promysleme, co uděláme. Právě mě něco napadlo. No tak, ségro, co je ti? Nic mi není, to zas přejde. Občas to na mě přijde. Pojď ke své sestře. Pojď, sestřičko moje malá. Vaše čaje? Volá pan Onur. Prosím, pane Onure. Dobře. Za chvíli jsem tam, naschle. Co je? Pan Onur chce, abych urychleně přišla. Co ti chce v tuhle dobu? Něco kvůli novinám. Dobrou noc. Dobrou. Pokazila jsem vám večer, promiňte. Ale nepokazila. Měj se, Melek. Kereme, myslela jsem, že se udržím, ale fakt se na Buraka zlobím. Viděl jsi, Melek? Proč mi nezvedáš telefon? Protože si s tebou nechci povídat, chápeš? Ale já s tebou ano. Nežvaň, Buraku. Prosím, Sezen. Není o čem, nechápeš to? Ale je. Hele, Buraku, nemáme šanci, jasný? Nebudeme si kazit náladu. Jak to, že nemáme? To jako naše lásku prožívám sám? Tak dobře. Něco se začalo, ale skončilo to. Uzavřem to. To ne. Mě to zasáhlo a nepřešlo. Ani nepřejde. Proč to nechápeš, Buraku? Nemůžeš žít takový život jako já a já takový jako ty. Ty tvoje
poučky o tom, že jsme z jiných světů vyšli z módy, Sezen. Přestaň s tím konečně. Víš moc dobře, že je to tak. No tak, Buraku, proč to nechápeš? Nic takovýho. Pravdou je, že tě děsně miluju. Já ti to dokážu. Uvidíš. Tak prosím, dej mi šanci. Jednu šanci. Vítejte. Kde jsou holky, Nemet? V pokoji paní Nadide. Stalo se něco? Stalo. Gany odešel. Kam šel? Aho, Gany mu řekla hrozný věci, tak šel. A co mu řekla? Že kdyby měl nějakou hrdost, tak by tu nezůstal. Že jeho sestra... Dobrý večer. Ty jsi tady? Zastavil se kvůli Burčin a dostal hlad. Aha. Co ti je? Co se stalo? Dostal jsem studenou sprchu. Ukázali mi dveře. Co to říkáš? Cože? Vyhodila mě. Kdo? Tvá nová žena mě vyhodila. Co to říkáš? Jak tě mohla vyhodit? Jakým právem? Prej, jestli se nestydím zůstat v domě, ze kterého vyhnali mou sestru. Gany, zapomeň na to. Má pravdu, ségra. Jsem tam navíc. Tak to ne. Co si o sobě myslí? Pojď, Gany, jdeme domů. Dík, Alikem, ale dík. Už se tam nevrátím. Alikem, ale kam jdeš? Koho, že jsi z tohoto domu vyhodila? Nikoho jsem nevyhodila. Jenom jsem ho napomenula. Ponížil mě před služebnictvem. Neskoušej mou trpělivost, Ahu. To ne, kde je tvé místo? A kde je mé místo? Jsem přece Alikemalova manželka. Alikemal je můj manžel. No jo, kolik je hodin? Kde pak asi je? Ale ty... Pane Burhane, prosím, uklidněte se. Ať si tu klidně bydlí ten darmošlap, o kterýho se všichni starají. Ať mě klidně ponižuje, skvěle. Ahu, kam jdeš? Když teda nevíte, kde je váš vlastní syn, nemusíte vědět ani o mně. Tak nadejde. Jak vám říkám, já té holce jednou něco udělám. Pojďte, posaďte se, pojďte. Dobře, pane Onure, začnu hned s přípravou. Promiňte, že jsem vás vyrušil v tuhle dobu, ale je vám asi jasné, že je to naléhavé. Jistě, že... Hezký večer. Hezký večer. Přinesla jsem vám čaj, madam. Jste v pořádku, madam? Nemůžu otevřít oči. Volám panu Onurovi. Ne, to je zbytečné. Paní Peride, aspoň jeden lok. Paní Peride, prosím, napijte se. Přines mi trochu citronové vody. Nemůžu zvednout... No tak, pane Onure. Rychle, rychle. Prosím, Firdevs. Pane Onure, paní Peride je na tom špatně. Co? Musíte sem i hned přijet. Dobře, já něco vymyslím. Ale pospěšte si. Co se stalo? Mámě není dobře. Co jí je? Jako vždycky. Haló? Dobrý večer, pane Ajhane. Promiňte, že vás obtěžuji. Chci vás o něco poprosit. Mojí mámě je nevolno, mohl byste tam zajít. Dobře, děkuju vám. Dejte mi vědět.
proč sedíš? Nemůžu, poslal jsem tam doktora. A to je jako všechno? Ty tam nepůjdeš? Proč, Šehrezádo? Moje máma je můj nepřítel. Dělá všechno to, co by udělal i nepřítel. Teď se tváří, že je nemocná. Onure, Firdevs by nevolala, kdyby o nic nešlo. Má jenom citovou krizi, znám svou matku. Onure, je to tvoje máma, musíš tam jít. Cokoliv se stalo, ona to udělala nechtěně. No tak, drahý, udělej to pro mě. Tak prosím. Děkuju. Usměj se trochu. Trápí mě ta Melek Kereme. Jsou to dospělí lidé, Benu. Jo, ale je z toho hotová. Hned jsem ti říkal, že se Burakovi nedá věřit, že je to blázen. A protože jsi to předpověděl, tak to neřešíš, viď? Co tím chceš říct? Já to říkal hned, může si za to sama. To tě má sestra nezajímá. Nic takového jsem neřekl. Udělal jsem, co se dalo. Neodpovídám za to. Kdo mi radil vyhledat otce a postarat se o sestru? Ale, takže za to můžu já, že jo? Já ti tady říkám, jak moje sestra trpí, jak moc mě to mrzí a ty mě místo povzbuzení obviníš. Bravo, Kereme. Děkuju za pochopení. Benu. Kde je ta ženská? Kde je Ahu, mami? Řekni nám, kde jsi byl, Ali Kemal. Vyhodila Ganiho z domu. Mám toho dost. Štve mě! Štve mě! Ahu bouchla dveřmi a odešla. Jak odešla? Kam šla tak pozdě? Když nejsi doma se svou manželkou, synku, tak asi nemůžeš vědět, kam ti chodí. Do pekla s ní. Chovej se jako muž, Ali Kemale. Už nás nebaví po tobě vše zachraňovat. Jednáš vždycky bez rozmyšlení. Chovej se jako chlap! Srdce tvého otce to už nezvládá. Ohni. Mami.